Kinematografním vlaku, který stojí v Brandýse nad Labem na vlakovém nádraží. A vedle mě už stojí pan Lemberg. Mohl byste nám představit nějak tento vagón? Dobrý den, já bych vám chtěl říct, že v rámci oslav Brandýse nad Labem Karla I. jeho audienci jsme jako České dráhy zaujali k tomu takový přístup, že chceme přispět k těm oslavám a přijeli jsme tady s kinematovlakem a s vláčkem hráčkem, který vlastně rozdává dětem radost. Vevnitř si můžou děti hrát s interaktivními hračkami, můžou si malovat, můžou tam skákat na nafukovací madraci a tady, kde stojíme, můžou sledovat dětské filmy, které běží dnes v sobotu a zítra celý den zdarma. Jak se ti líbí? Dobře. A co se ti tady nejvíc líbí za atrakci? Asi tohle. A tobě, co se tady líbí? Líbí se ti to tady? Jo. A tobě se to tady líbí? Jo, máma. A líbí se ti to tady? Jo. Jo. A tobě? Ano. A co máš za nejoblíbenější atrakci tady? Kino. Jo. A byl jsi na pohádkách? Jo. A líbily se ti? Jo, máma. Jo, dobře. Vůz je přestavěn z poštovního vozu. Vznikl vlastně, jeho přestavba byla v roce 2004 a vlastně cestuje po celé republice při příležitosti nějakých oslav a hlavně v rámci filmového festivalu ve Zlíně. V letošním roce došlo k takové rekonstrukci, kdy se vybavil osvětlením, lepším osvětlením, lepší audiotechnikou, novým projektorem, takže si myslím, že našim návštěvníkům zase něco lepšího ukážeme.